Čus, já jsem Živrejka a dneska tady je o další videjko. Dneska se společně zareagujeme na jedno takový videjko. To video je v podstatě záznam z jedné akce, na který jsem se já účastnil, protože před nějakýma pár měsícema jsem vám dělal takový menší unboxing na tyhle ty blástery od Nerfu. A v tom unboxingu jsem říkal, že se budu účastnit jedné akce, která se jmenuje Nerf Final Battle. Ale to v podstatě ta akce byla o tom, že v podstatě jsme tam já a Vedry měli svůj vlastní tým a bojovali jsme v podstatě proti sobě. A vlastně tato videjko, na který se dneska podíváme, tak je to v podstatě záznam toho, co my jsme tam v podstatě dělali, jak jsme tam bojovali a všechno uvidíte, jak se v podstatě bude tam jako dít. Rozhodně můžu říct, že jsem si to strašně užil. Bylo to sice už asi před nějakýma dvouma měsícema, to zase jako můžu říct, že už to bylo jako docela dávno, ale ten záznam mám až teď, takže dneska se na to kouknem a ty krázo, se na to hodně zvědavej, co tam všechno jako ještě bylo. Já jsem sám jako si to užil, ale neviděl jsem ještě ten záznam, takže jsem fakt na to zvědavý. Tak jo, jdem si to overnout, jdem si to pustit. Takže máme to tady, Nerf Final Battle. Musím říct, že na začátek taková jako fakt superová grafika. Vypadá to suprově. OK, máme tady teda to rozdělit do třech levelů. První level, to byl první souboj, byly teda právě tři souboje. První souboj byl tým versus tým. Jednoduše prostě deathmatch, klasika. Prostě byli jsme rozděleni do dvou týmů. Můj tým byl červený, prostě nejlepší, že jo, nedělám si srandu. A Vedryho tým byl modrý, jednoduše. Teďko se vám představí oba dva týmy. Můj tým červený, koho jsme tam všechno měli. Martina, Mr. H, teďko nevím, kdo to sakra je, hej. Pak tam byl Robert, Vladis a Laďuška. V druhém týmu byl teda Vedry. Erik, hej, to je jeho editor, CZ Marv, to jsem zjistil, že nějaký streamer, Figur a Maki. Ano, natáhnul jsem do tohohle i Maki, což bylo suprový. A tam bylo to tady jako na prd, že jsme prostě byli právě proti sobě, což bylo celkem jako fakt na prd, jako. Co se dá jakože dělat, no. Jednoduše. Teďko na začátek jsme měli 2 minuty na to, aby jsme si našli zbraně, což bylo v podstatě celkem jako docela dost chaotický, když se to tak vezmeme, protože ty zbraně, oni nám řekli, že jako máme otevírat i nějaký boxy a podobně, mám takovej dojem, pokud se nemýlím, já už myslím si, že nám to řekli, já už teďko nevím, takže já jsem tam otvíral dokonce i nějaký bedny a pak jim říkám, aha, on to v těch bednách není, on tam jenom jako rozházený prostě, což bylo docela zajímavý, jako. No, jednoduše. Takže teď jsme si teda našli zbraně. Jo, teďko tam byly trošičku zmatky v tom, protože Vojtem ty zbraně byly docela špatně rozpoložený a teďko koukám, že i Erik mám takový dojem, že nám jednu zbraň sebral, pokud se nemýlím, že bychom tam právě potom nějaký ty zbraně nemohli vůbec najít. Že nějaký taktiky, ty krásu. Takže mám takový dojem, že my se právě tu zbraň nemohli najít, no. Erik, takový starý troller, hej? Ne, jednoduše. Takže asi tak. Ale víte? Mám dojem, že pár Hanis nemůže pár najít zbraň, pokud se nemýlím. Tak co? Furt ještě hledaj. No, víte, to furt ještě hledaj, což bylo pěkně na prd. Nicméně, jakmile to teďko to seberou, tak v podstatě podost to rozjede a hraje se na to, že v podstatě musíme teda vystřídat ten nepřátelský tým. A víš, Erik prostě jich sebral a už v podstatě teďko může mít tyjo všichni zbraně. On ji nechce, protože ona je pěkně na prd, všichni jsme chtěli jenom tyhle ty blástry, protože ten blástr mi přijde asi jako nejlepší. Já jsem si ten blástr v podstatě vzal na ten souboj, právě taky, protože já jsem osobně chtěl v té akci vyzkoušet oba dva typy blástrů. Právě ten menší jsem chtěl vyzkoušet jako první, do druhého kola jsem si vzal ten větší, takže to uvidíte asi až potom, jak tam potom budeme pobíhat jako magoři. Nicméně, jedna věc, co nám tam v podstatě řekli, je docela zajímavá. V podstatě, to je ten menší blaster, o kterém tady celou mluvím, to je ten menší blaster, ale Maki, dává docela dost velký damage právě tomu nepřítelovi, což je docela fajnový, protože
Oproti tomu většímu blástru, ten dává 3 rány najednou a dává, vy musíte dát v podstatě všechny ty 3 rány, abyste dali stejný damage, jako dává tady jedna pistolka, jeden ten výstřel, což je docela fakt zajímavý. Nicméně, teďko jdeme teda všichni proti sobě a jednoduše prostě musíme se vystřílet. Zatím to teda vypadá, že se tady malinko oťukáváme, což je celkem fajn zase. Teď máme Vedryho, který nás tam slyšně nějak obcházel, mám takovej dojem. Ten hodně i mě furt obcházel, ty krásy, si to pamatuju, že vždycky tam úplně za mnou se najednou objevil. Tady máme figura, hej, který byl strašně aktivní. To je magor. Hele, Erik Junta je mrtvej. Momentálně teda máme jeden bod za to. Získali jsme jeden bod. Tady by the way Martin, ty teď momentálně ho vidíte, jak tady běhá mezi všema těma lidma. Byl hrozný magor. Fakt hrozný magor na to, co se týče toho běhání a podobně, protože on tam běhal úplně totálně všude. Vidíte to? Ten mýval, jak tam pobíhá. On tam úplně totálně běhal, úplně jsem nechápal sakra, jak může mít tolik energie. Totálně se to nechával, to je on. Strašně moc energie měl a fakt tam pobíhal úplně totálně všude. Hele, koukám, že hej, editor od Vedryho momentálně teďko to, byl zabitej. Koukám, že i Laduška byla teďko zabitá, což je docela na prd. Teďko momentálně to teda je 3-1, 3-1. Spíš bych měl asi říct, že? Jednoduše. My máme 3 body, oni mají jenom 1 bod. Koukám, že i Maki už je mrtvá. Maki vyřadili do háje. Maki je zabitá. Zajímavý, furt vyhráváme, což je celkem fajn. A Vladis momentálně teďko je mrtvej. Vladis se zabili, což je škoda, že třeba vy vidíte, že oni, já teďko nevím, jestli na sobě měli GoPročko nebo ne. Já jsem taky na sobě měl GoPročko, já měl GoPročko tady a dávali si ty GoPročka buď sem, nebo jste se dávali tady takhle na čelo, že v podstatě by to bylo taky takový zajímavý pohled, že jo. Někteří to mají právě na čele, jako třeba teďku tady Martin má GoPročko právě na čele, já ho měl právě takhle na hrudi. A ještě mezi náma byly 2 kameramani, kteří to taky celý natáčeli, což bylo fajn. Koukám, Vedry je mrtvej, takže v podstatě teďko je to 2-1, počkej! Všichni už umřeli, já jsem taky umřel, já jsem nedával vůbec pozor. Já jsem umřel, Robert umřel. Ty kráso, co se sakra stalo najednou, teď vůbec ani nevím. Ne, Martin jde sám proti Figurovi a Marvovi, hej. Tady ten Figur, to je ten malej cápek, to byla v podstatě zmenšená verze toho našeho Martina. Ten tam taky lítal jak magor, ten byl úplně naspeedovaný dítě, prostě já nechápu, kde ty lidi prostě berou tolik energie tady v této místnosti. A hlavně mě tam celkem i vadilo to, že v podstatě se tam udělal takovej ten umělej kouř, víte co mám na mysli, taková ta mlha, tak to se tam furt neustále vytvářelo. A mě to celkem docela dost dělalo problém jako na plíce, abych se přiznal, takže jakože já jsem ještě k tomu astmatik. Tak mi to fakt jako dělá dost velký problémy na plíce. Nicméně, teďko teda oni jdou oba dva proti němu. Tam já tam stojím, hej. Jak degeš. A v podstatě je to prostě jasný, že on prostě teďko asi evidentně prohraje, že jo. On jim nechce vylez, že jo. A už vylezl. Já mám takový dojem, že oni ho teďko dostanou, no. Jo, teď ho dostali, game over, ok. Oh yeah baby, oh yeah. Dobré, tuhletun zápas vyhrál Vedry. A v podstatě teďko následuje momentálně ta další kolo. A to uvidíte za chvíličku hned, co prostě bude. Tohle to v podstatě trvá, koukám, že 4-42 minut, což je docela fajn. Dobrý, level 2, capture the flag. Což v podstatě bylo o tom, že jsme prostě museli ukořistit vlajku a museli jsme ji chránit na naší základně. Jednoduše prostě, no, na týmovém pointu prostě. Museli jsme to tam chránit a musíme prostě zneškodňovat prostě ty ostatní hráče z jiného týmu, aby nám ji prostě nesebrali. Ale jednoduše vám řeknu, bylo to docela dost chaotický. To z toho důvodu, že my v podstatě, ano, sebrali jsme vlajku,
Dali jsme ji tady k tomu barelu, což byl ten náš point. A v podstatě to je vše. Já jsem třeba očekával, že za to, že třeba tu vlajku ukořistíme, dáme si ji na ten point, že prostě získáme třeba nějaký bod, jo, který by se nám přičetl, což by bylo celkem fajnový, kdyby se nám ten bod prostě přičet. A ne, ono to tak nebylo. My jsme prostě jednoduše bojovali jenom o to, aby nám ji prostě nesebrali jednoduše, no. Což bylo docela dost složitý, abych se přiznal, protože neustále takhle tam někdo procházel. No, a nebo jsem ještě očekával, že třeba když tu vlajku tam takhle hodíte, tak za to, že ji tam prostě dáte na ten váš vlastní point, tak získáte nějaký body, jakože prostě čím díl tam máte, tak tím víc bodů budete získat, jsem trošičku očekával, a taky ne. Prostě jednoduše ta hra byla jenom o tom, že vy v podstatě musíte hlídat svoji vlajku na tom vašem postu, což bylo celkem zdlouhavý. Na to, že jsme to hráli asi 10 minut. A tady koukám, vidíte to? Vendry mě tady obešel a zabil mě, hej. Prostě Vendry mě tam furt obcházel, jak degeš, hej. A bohuji. Takže asi tak. Teďko teda musím říct, že na začátek jsme myslím, že měli právě tu vlajku celkem dlouho my. Což bylo celkem fajn. Právě kdyby se počítali nějaký body, který právě bychom jako získávali za to držení té vlajky, tak si myslím, že bychom na to na 100% vyhráli. Což by bylo super, ty kráso. Koukám teďku, tady Erik to tam střílí. Je tu, hej, vidíte tu mlhu? Tady ta mlha právě mě dělala hrozný problém, teďku znamená toho, to byl pohled ode mě. Mě tady ta mlha dělala hrozný problém právě tady na plíce, co se přiznám. Ale tak, hold, co se rád dělat, jo. Tamhle ve drejčku, ta je mrtvej. Tady máme Martina. No tam furt taky dejka, jak kdyby to bylo nějaký maratonský běh, tyjo. A jako nedivím se, fakt se nedivím. Nedivím se. Dobrý, nehytnul. Je to v cajku. Jak se na tom stojíme? Jak jsem to tam zavalil? Jak degeš? Ale je to furt fajn, furt jako tady tu vlajku tady máme. Furt jí máme, Martianečko vyřadili. Jo a taky to bych vám taky mohl říct, jak to v podstatě bylo dělaný právě jako s tím respawnovacím systémem. Jednoduše prostě, když vás vyřadili, tak jste šli na váš point, kde... Jak to teďka funguje? No máš to pustit! Nemusíte mě vybít! Jednoduše prostě jste šli na svůj vlastní point, tam stál jeden cápek právě od organizátorů a třeba, já nevím, dobrých 30 sekund jste myslím, že jste tam měli vydržet. A pak jste prostě zase se vrátili do hry. A jak si můžete všimnout, tak já jsem si právě na ten druhý souboj, teda vzal ten druhý větší blaster, jak jsem říkal. Chtěl jsem si právě rozkoušet oba dva. A musím říct, že tenhle ten menší, jako mám tady vedle sebe, tenhle ten menší byl daleko lepší prostě. Byl to daleko lepší, dával jasnější, přesnější rány, než tady tenhle ten s těma třeba ránama. Jejda, jak si to může jedko všimnout, jak... Jo, já jsem to tam trošičku rozsekal, jak si, protože ono to bylo přilepený jenom na lepenku, právě ten držák. A já jsem to jaksi rozsekal, prostě já jsem to tam chtěl dát a já jsem to nějak prostě, nevím co jsem s tím ani udělal, nějak jsem to tam odlepil a už to nešlo přilepit. Retard, já nevím no. Tady už máme tady po páté minutě hru, docela se tady jako furt jako drží, furt je to v tom jednom a tom samém stylu. Tady máme tady Maki, která už se vzdala toho. Teďko to mám já, vlajku, nice. Tady, jak na gorečku tady běhám. To zase má volnej. No, a tady vím, že Hejovi se stalo to, že on v podstatě měl to GoPročko na čele, tak ono mu nějak spadlo, se mu otočilo a má furt jako neustále jste viděli jeho braille a oči, což bylo docela dost zajímavý, hej. No nicméně, ještě k Maki, musím říct, že Maki tam teda běhala furt taky jak Magor potom. Ta byla taky hrozně spocená, ty kráso. To bylo úplně totálně až šílený, ty kráso, jak ona tam taky běhala. Nikdy si víš, že ho tě neviděl takhle aktivní, teda se přiznám. Ale ne, sranda. No v podstatě hráli jsme 10 minut. Tady vidím, jak zase on tady zase běhá. A ona v podstatě místo toho, aby to tam dala, tak má v podstatě tady potom běhala do kolečka neustále.
O, dobrý reflektor tam. No a v podstatě teďko tady u té 8. minuty, my jsme tady teďko tady něco koukám, už jsem si na to právě vzpomněl. My jsme jaksi sebrali tu vlajku a my jsme ji schovali. Jakoby docela zajímavý tak jsme udělali, si myslím. Prostě jednou, že bychom tu vlajku schovali, aby nám ji prostě nemohl nikdo sebrat, dokud prostě ta hra neskončí jednou, že no? Ne, no jí tam dál prostě jakože ne. My tam celou dobu máme, že jo. Jednoduše, že jo. Jak se tomu vyhnout prostě nějakého obvinění. No jo, no. Takže teďko tady můžete vidět, teďko máme už jenom minutu do konce. Minuta do konce, což bude fajn teďko. Teďko tady tam říkají, že minuta do konce. Taky teďko to tam, jo? Počkejte, myslím, že já jsem mu říkal nebo ne? Možná někdo jiný mu to říká, teďko ani nevím. Ne, já jsem za ním běžel, takže jsem mu to říkal já, fakt že jo. No, okej. Teďko jsme si tam teda ty vlajky jak si jako předávali furt úplně random prostě, každý to měl chviličku, teďko tu vlajku mám já. Jo, a začaly mi u toho takhle hezky padat kalhoty. Byla to fakt jako paráda, že mi tam u toho začaly padat ty kalhoty. Tak, teďko jsem tam tu vlajku dal. Erik nám ji chtěl sebrat, ale bohužel se mu to nepodařilo. Hej, zase sebral. Už jenom pár sekund do konce. Pár sekund do konce. Ano, sebrali jsme tu vlajku a vyhráli jsme. Je celkem fakt škoda, že to nebylo teda rozdělený fakt na ty body, ale jo, furt jsme se o to přetahovali prostě jednoduše, no. Takže teďko, jelikož to momentálně 1-1 na body, tak teďko následuje level 3, což je shootout. Jde v podstatě o to, že oba kapitáni obou týmů, neboli tým Vedry, tým Vendely, tak obou dvou týmů kapitáni se utkají ve finálním souboji, jednoduše. Jednoduše, kdo umře, tak prostě prohraje. Na ten souboj jsme oba dva dostali prostě ten velký blaster, s kterým to teda bylo fakt komplikovaný, teda proti sebe střílet, ale nebudu vám spoilerovat, kdo vyhraje. Čuž na to, momentálně bylo to dost těžký se trefit, fakt dost těžký to bylo trefit se, což bylo pěkně na prd. Ale jeli jsme prostě proti sobě, prostě stříleli jsme. A jo, bohužel já jsem prohrál. Dost mě to štvalo, abych se přiznal, ale ne, jednoduše musím říct, že co jsem se tak koukal, tak Vedry měl malinkatej kousíček od toho, aby umřel. Takže jednoduše vyhrál modrý tým. A takhle skončil Nerf Final Battle. No jednoduše, tady v podstatě i skončí asi i tohoto videjko, jednoduše tohoto byl Nerf Final Battle, který jsem si teda docela dost užil, musím říct. Jsem hrozně moc rád, že jsem se mohl zúčastnit téhletý bitvy dvou youtuberů, bylo to fakt jako parádní. A aspoň se poznal i nějaký nový lidi zase, takže jsem za to rád. Určitě mi lidi napište do komentářů, co si o tomhletom myslíte. A určitě se budu moc těšit, až budu se třeba někdy moci zase zúčastnit nějaký takovýhle podobný akce. Takže jo, třeba někdy příště a jo. Já si myslím, že tady to můžeme krásně ukončit. Doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se, čus.